Přátelé, Kato Mini Bagger. To, na co jsme se všichni tolik těšili. Borec, který zvládne víc, než si sami dovedete představit, a můžete od něj chtít i to, co byste sami nečekali, že dokáže. Když se teď vykašleme na to, co všechno dokáže, protože to už stejně víme, tak se můžeme podívat do interiéru a říct si na rovinu, že takovejhle luxus vám nenabídne ani ta nejnovější osoba. Do Chorvatska ideální. Dobře, já jsem to na začátku trošku možná přehnal, není to ten úplně největší bagr, není jenom pro velký kluky, ale je i pro malý holky. Každopádně, kdybyste si ho chtěli přijít prohlídnout nebo vyzkoušet, víte, kde nás najdete. Tak zase příště ahoj.